Ale k té důvodové zprávě, tak legislativně právní odbor v té důvodové zprávě vyjadřuje nebo vyslovuje některá rizika. Myslím si, že jsou docela podstatná. Například píše, že smlouva se řídí německým právem a legislativně právní odbor nedisponuje znalostí německého práva, z čehož vyvozuji, že zřejmě opravdu to nelze příliš dobře rozhodně posoudit. Dále se tam hovoří o zpětné platnosti smlouvy již od 1.7. minulého roku, což už vůbec nechápu, s tímto spojeno samozřejmě obrovská rizika. A dále se tam píše o riziku, které vychází z neomezeného zastupování projektového partnera vedoucím partnerem, což zase podle legislativně právního odboru může vést k vzniku závazků za Ústecký kraj. Není to tam nějak specifikováno, ale myslím si, že situace, ve které náš kraj je velmi významné, protože se můžeme stát zase, nebo může nám být nucen nějaký závazek, o kterém vlastně ani nevíme, a dokonce zpětně. Takže chtěl bych se zeptat, zda při přípravě usnesení k tomuto bodu byla akceptována všechna tato rizika, zda je nějak vedení kraje řešilo předtím, než bylo připraveno usnesení. Děkuji. Já děkuji panu kolegovi, já teď budeme odpovídat, takže jestli pan Krojina, pan Tesař je případně připraven. A potom paní kolegyně. Vážený pane hejtmane, dámy a pánové, v prvé řadě bych si dovolil představit, protože od 25. února, to je od tohoto pondělka, tak jsem byl panem ředitelem pověřen vedením odboru kanceláře hejtmana Ústeckého kraje, a to do doby výběru nového kancléře v vozovkách. Tento bod, který máte k dispozici, tak já jsem si přečetl bohužel až v sobotu, protože neviděl jsem o tom, že budu v pondělí pověřen vedením odboru dočasně. Nicméně k tomu bodu naprosto souhlasím s tím, že to zdůvodnění není dobré a stanovisko odboru legislativně právního tak de facto rozporuje ten návrh podpisu smlouvy. Za tím účelem tak já jsem použil panu Drahošu Tesařovi, aby si připravil na dnešní jednání zdůvodnění, protože za sebe jsem po osobním jednání přesvědčen, že tento projekt bude pro Ústecký kraj přínosem, ale souhlasím s tím a zopakuji, že ta důvodová zpráva není napsána vůbec dobře a ten rozpor tam je jasně cítit. Takže bych požádal kolegu Tesaře, aby vám tu věc vysvětlil. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se taky představil, jsem pracovník výzkumného řízení odboru kanceláře hejtmana. A abych vás trochu uvedl do situace ohledně zapojení Ústeckého kraje do tohoto projektu. V předcházejících letech vlastně byl Ústecký kraj zapojen do projektu Hemlock, který se týká chemické logistiky. Zapojilo se do něj přibližně 10 partnerů z 8 členských zemí Evropské unie. V současné době, v té době nás požádalo Ministerstvo vědy a ekonomiky Slezská a Halska o možném zapojení do projektu, který k tomu navazuje, což je Hemlock T+T, který by se měl zabývat otázkou sledování přepravy a pohybu nebezpečných látek nebo nebezpečného zboží v rámci Evropské unie. My jsme tuto žádost jejich nějak si přečetli, posoudili a z hlediska krizového řízení jsme zažádali vedení kraje o zapojení do tohoto projektu z toho důvodu, že by to výrazným způsobem napomohlo složkám integrovaného záchranného systému k předcházení mimořádných událostí, nebo kdyby došlo k mimořádné události, aby měli dané relevantní informace dostupné. Proč tam bylo třeba ten skluz k 1. červenci 2012? Abych vás v krátkosti seznámil s postupem. V
v srpnu 2011 ministerstvo nás požádalo o možné zapojení Ústeckého kraje do tohoto projektu. S tím, že v září 2011 to bylo projednáno na pracovní skupině hejtmanky, kde to bylo schváleno a kde bylo podepsána tzv. Deklarace a ufinancování o možném přistoupení do tohoto projektu. Poté ministerstvo Spolkové zemědělství Holandsko teprve na základě podkladu, které zaslalo 15 partnerů z 9 členských zemí Evropské unie, podalo tohle žádost Evropské komisi. Evropská komise na základě vyhodnocení tohoto požadavku schválila tento projekt v červnu 2012 za snížených finančních podmínek. S tím, že teda projekt běží od 1.7.2012. Lead partner, což je to ministerstvo, nám předložilo zprávu až v září roku 2012. Od té doby vlastně to bylo na posouzení odboru legislativně právního a nás, kde byla ta zpráva vlastně nějak přeložena, zdůvodněna a byla předložena Radě Ústeckého kraje v listopadu 2012 k schválení. Kde proběhlo jeho schválení, v současné době je předloženo vám. Bylo tak v krátkosti. Co se týká stanoviska legislativně právního, tomu já bohužel se nemůžu vyjadřovat, protože vám asi odpověděla paní doktorka Hejnová. Jestli tak stačí. Děkuji. Takže děkuji, paní doktorka Hejnová. Dobrý den, vážené paní zastupitelky, vážení pánové zastupitelé. Problém partnerských smluv, které jsou uzavírány s jiným nebo s účastníkem jiného českého práva, to není vůbec novinkou. Potýkáme se s tímto problémem od počátku, kdy přistupujeme partnersky k projektu, který de facto řídí nějaký jiný partner. V dřívější době jsme již několikrát objednávali u advokátních kanceláří, které se zabývají nebo které mají odborníky, jež jsou vzděláni v jiném než českém právu. Zadávali jsme to v rámci německého práva, v rámci rakouského práva. Samozřejmě posouzení, které přijde, tak je posouzení zákonnosti. Zpravidla zákonnost tam bývá vždycky v pořádku, v souladu s právem jiné země. Problém je v tom, že samozřejmě vyžadujeme i upozornění na rizika a rizika jsou vždycky. Bohužel partnerské smlouvy stejně tak, a je to známo určitě každému, kdo je seznámen se systémem partnerských smluv v rámci projektu v České republice, obvykle bývají smlouvami vzorovými, které si partner vytvoří a platí pro všechny partnery a odmítá připouštět jakoukoliv změnu partnerské smlouvy. Aspoň tak fungují, tedy zatím podle naší zkušenosti všichni ti lead partneři, kterým my pro ně fungujeme jako partneři. Takže tady jsme v situaci, kdy tedy nějaké námitky ke smlouvám se obvykle nepřipouští. Základní problém, který my tady spatřujeme, je doba, od kdy je ta smlouva uzavřená. Když nějakým způsobem v uvozovkách spousneme to, že ji uzavíráme zpět, tak máme problém s tím, že za tu dobu, která nastala ode dne vlastně realizace toho projektu nebo započetí do dne podpisu smlouvy, se mohlo stát spousta právních úkonů. A my jsme doporučovali, aby zastupitelstvo bylo ubezpečeno ze strany těch, kteří v rámci tohoto projektu vystupují a jednali dosud za kraj, že žádné úkony provedeny nebyly, že žádná rizika na kraji vlastně nedopadají. A ani žádný vedoucí partner, kterého my zmocňujeme k tomu jednání, neučinil žádné takové kroky, které by mohly negativně dopadnout na Ústecký kraj. Tohle to si myslíme, že by mohlo eventuálně pokrýt takovou tu právní jistotu o nějakých neznámých dopadech toho takřka půlročního období. Nevíme, co se stalo. Já to nevím a nedokážu říct, že to všechno bylo v pořádku. Nevím to, ale musí říct někdo, kdo v rámci tohoto projektu za Ústecký kraj jednal a konal. Takže, když se vrátím k tomu, asi těžko byly zapracovány jakékoliv připomínky, protože připomínky závazné povahy nebyly dány, protože se neobjednávalo posouzení podle německého práva. Nečinilo se tak, protože stejně, když jsme do toho projektu byli přihlášeni a je zřejmě vysoce pravděpodobné, že tato smlouva by uzavřít
měla být, neboť by její neuzavření způsobilo negativní dopady pro Ústecký kraj. Takže teď je jenom posouzení míry rizik, které by na Ústecký kraj mohly dopadnout. Takže zatím děkuji. Je přihlášena paní kolegyně Zima Vystalová. Děkuji za slovo. Já navážu rovnou na vás právě o té míře rizik jsem se chtěla bavit, protože přiznávám, dělám velké projekty už od doby, kdy začala být fáre. A nemůžu si představit, že bych vůbec se pustila do projektu, kde ta rizika nemám definována, jo, s nějakou návazností na další věci, které se toho týkají. Samozřejmě to spolufinancování kraje není nějak závratné, to je nějakých 300 000. Ale ten projekt celkově má 2 miliony eur a já si neumím představit v okamžiku, kdy dejme tomu, my neznáme ta rizika. Nevíme teď ještě v tuhle chvíli, co teda na té straně partnera se událo, přesně tak, jak vy říkáte, tak pokud by se tam, nedej bože, teda něco událo a my ani vlastně neznáme ty následky toho, co by to pro nás mohlo znamenat, tak aby fakticky pak jsme neměli tam ještě nějaké pokuty a nějaké finanční plnění v rámci nějakých nedodržených dohod nebo něčeho takového. Tohle se opravdu bojím. A to spíš jenom tak jakoby reaguje teď myšlenkami, jo? Ale to, co já jsem chtěla původně říct, čím se chtěla navázat na kolegu Bořka, tak bylo vlastně to, že celé tohle vzniklo něčím, že jsme uzavřeli, že uzavíráme teprve teď smlouvu na projekt, který běží už od 1. srpna 2012, ta smlouva by od tehdy měla platit. A zajímalo by mě teda, jako, kdo za to může, nebo že já si můžu představit, že prostě něco takového se stane. To se asi nestává běžně, že jo? Tam došlo k nějakému škandálu a za tím by měl někdo nést odpovědnost. A já bych chtěla tady požádat, aby ta odpovědnost byla nesena, ať už personálně nebo finančně. A byla bych ráda na příštím zastupitelstvu informována o tom, kdo to způsobil, že se to stalo a jak ta odpovědnost byla naplňována. A potom další, co jsem chtěla se zeptat, mně se tam samozřejmě některé věci v tom projektu moc líbí, třeba v těch obecných cílech, že ten projekt se snaží usnadnit přechod ze silnice na železnici a snížit emise skleníkových plynů a tak dále, to třeba pro mě jsou věci, na které se vším. Ale na druhou stranu chybí mi tam potom návaznost těch výstupů na nějaké konkrétní další kroky kraje, jestli nějakých strategických rozvojových plánů. A to se nebyl projekt pro projekt, že si něco vymyslí, projekt skončí a tím skončí veškerá ta činnost a vyhozených, ještě jednou zkontroluje 2 miliony eur na obou stranách. Tak jestli bychom třeba mohli být informováni, co se plánuje po ukončení projektu dál, do jakých dalších návazných dokumentů to bude zasahovat a jaký další přínos pro kraj v tom budeme moci využít. Děkuji. Děkuji za dotazy, připomínky. Já bych navrhl panu hejtmanovi, protože je předkladatelem, aby dneska to byla pro vás pouze informativní zpráva s tím, že do příštího jednání zastupitelstva Ústeckého kraje tak bude ten materiál rozšířený určitě o podrobnější informace, o ta rizika a naopak i o přínosy. Tímto bych to navrhl tento bod ukončit. A ta odpovědnost. Tak já děkuji, pane vedoucí, byl rychlejší, než jsem to stačil říct já. Dobré. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tam nějaké termíny, jestli tam nehrozí nějaké termíny, pokud nehrozí termíny, tak to, co tady ty připomínky byly, takže by se do příštího zastupitelstva ten materiál dopracoval. Jinak si myslím, že se jedná o důležitou věc, protože upřímně řečeno nikdo neví, co v těch cisternách se nejenom přes Českou republiku, že jo, ale po té Evropě, co se vlastně v těch cisternách vozí. Ale já bych ještě nechal tedy dojet diskuzi, pan kolega Raška se hlásí. Děkuji za slovo. Dámy a pánové, já při tom znovu projednávání, které nás čeká, chci upozornit, aby se to četli určitě stejně pozorně jako já. A to nejdůležitější pasáž. Přihláška do projektu a závazky, ke kterým jsme přistoupili, protože nebyly projednány na zastupitelstvu kraje, jsou od počátku neplatné. Projekt je skvělý, já si myslím, že je fajn se do ní zapojit, ale dopasovat to, co jsme všechno udělali, jsem si vyložil, je v rozporu se zákonem. Všechny naše dosavadní úkony jsou neplatné. Prosím pěkně, od toho začněme, až se k tomu budeme příště vracet, třeba i na veřejné zasedání krajského zastupitelstva. Děkuji. Já jsem určitě... Jsem registroval i poznámku vás nebo dotaz na tu osobní zodpovědnost, tak s dovolením bych si dovolil odpovědět písemně, respektive pan hejtman pravděpodobně.
Takže ještě se hlásí jednou, paní kolegyně. Já jsem chtěla reagovat jen souvislosti, co říkal pan Ačka, vy jste mi na to teď odpověděl, že právě ta neplatnost je pro mě něco, co je nepřijatelné a ta odpovědnost musí být vyvozena. Děkuji. Takže já teda navrhuju, nebo nenavrhuji, nechám stáhnout ten materiál s tím, že na dubnovém zasedání zastupitelstva tento materiál bude dopracován, všechny připomínky, které tady padly, i důvody, proč to je až dneska na zastupitelstvu. Souhlasíte? Tak, děkuji. A nyní tedy požádám předsedu volební a návrhové komise. V souladu s jednacím řádem, který pojednává, že předkladatel je oprávněn stáhnout z programu jednání bod z hlasování, takže žádné usnesení nebylo řečeno, tudíž musíme v tomto bodě přijmout